Nyní zvu na taneční parket Zuš Melodie Hořice. Přivítejte velkým potleskem. A vystoupení nese název Touha. Hořice. A my už tu máme první místo, Hořitanec a A, Starvest Nedokupelný a Zuš Melodie Hořice Touha. Thank you.
ještě pohár a fotku s ním. Gratulujeme i vám a dostáváme se k vyhlášení kategorie nad 15 let.